omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 114 Krakovia, linky EX1 společnosti České dráhy ze směru Krakov Mluvny, pravidelný příjezd 17 hodin 39 minut, bude na svém příjezdu asi 120 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Train delay announcement. The International Express 114 Krakovia line EX1 of the company České dráhy from Krakov Lvivní scheduled arrival at 5:39 p.m. is about 120 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train.